V sobotu 5. května začala v Praze demonstrace za legalizaci konopí. Všichni se sešli ve 13 hodin na Karlově náměstí, odkud po krátkém projevu vrazili v doprovodu několika mobilních hudebních pódií do parku Parukářka. Stále žijeme v době konopné prohibice, kdy jakékoliv nakládání s konopím je v České republice nezákonný a postižitelný čin. Jaká byla atmosféra v centru města během průvodu, se můžete podívat sami. Kluci, vy si to účastníte pravidelně? Ano. Každý rok. Každý rok máte vždycky něco speciálního připraveného, nebo tady to je nějaká toto, impro? Toto máme připraveného každý rok. 33letní výroba a teď už je to teda jako tradiční, no. Co se týká marihuany, jaký k tomu máš vztah? Kladný. Takže dáváš si občas? Ano. Co dneska? Dneska ještě ne. Co bude na Parukářce? No, kamarádi, pohodička. Je to skvělý průvod, je tu spousta lidí, je tu spousta barev, spousta pozitivní nálady, která se tu rozhodně šíří, to můžete cítit tu atmosféru, jak to tady pulzuje. Tak já jsem tady byla před 2 rokama a atmosféra toho pochodu zatím je stejná, uvidíme, jaký to bude nahoře, ale lidí je hodně. Že se v rámci průvodu nestalo nic vážného, nám potvrdila i tisková mluvčí pražské policie Eva Kropáčová. Plánovaný pochod z Karlova náměstí k Parukářce proběhl v naprostém pořádku, zúčastnilo se ho přibližně 7000 osob. Do této chvíle jsme nemuseli řešit žádné problémy ve veřejném pořádku ani jiné přestupky. My samozřejmě na místě máme stále několik desítek policistů, kteří budou dohlížet na celou tuto akci. Na Parukářce byl pro všechny příznivce marihuany připravený bohatý kulturně vzdělávací program. Je tady žonglovací workshop, je tady konopný trh, je tu docela rozsáhlý program pro děti, kde je malej bar, kde si můžou děti čepovat limonádu. Je tady kapelová stage se zajímavými kapelami. Mezi těmi kapelami vystoupí hromada mluvčích a zajímavých osobností a hostů, jako je Buška Brindová nebo Stand Up Pence, vystoupí Jan Hauber, zpěvák a textař Visacího zámku. Kromě kapelové stage je tady i DJská stage, na které se představí docela uznávaný a slavný DJové jako Ned Dave a Technical. Na pochod přišlo kolem 7000 lidí. Bylo to veliký, zaplnili jsme celý Václavský náměstí, měli jsme 4 auta s hudbou a stálo to za to. Jednoznačně cítím, že přibývá podpory. Lidi mají o tu akci větší zájem a těším, že to není právě jenom ta akce, ale i ta myšlenka, která zatím stojí, a to je legalizace pěstování a držení konopí pro osobní potřebu. A za rok se mohou všichni milovníci konopí těšit na další ročník. Lidi přibývají, potřebujeme ještě, aby přibyla i samozřejmě politická vůle. Legalizace konopí je politické téma. Je to důvod, proč jsme tady poprvé uspořádali politickou diskuzi, takový Hyde Park, kde vystoupí zástupci politických stran a vyjádří se otázkám konopí. Jednoznačně musí být legalizace. Nestrávili jsme 15 let děláním to jen tak pro nic za nic. Doufáme, že to přinese ovoce a nějakým způsobem to dříve nebo později změníme.